8 milionů korun poskytne magistrát Praze 1 na studii proveditelnosti k podzemním garážím v horní části Malostranského náměstí. V případě, že archeologové schválí práce v této lokalitě, mělo by zde vzniknout až 80 parkovacích míst. Dáváme peníze dotaci městské části, aby prověřila, zda lze nebo nelze vybudovat podzemní parkoviště. To, kolik míst by tam mohlo vzniknout na Malostranském náměstí, věcí toho průzkumu, stejně potom bude věcí, až se stanoví počet těch míst, aby se řeklo, kolik případně těch míst bude pro koho vyhrazeno. Podle starosty Prahy 1 Oldřicha Lomeckého je potřeba co nejdříve vybudovat parkoviště pro rezidenty, aby kvůli nedostatku parkovacích míst neopouštěli centrum města. V případě, že bude možná, tak aby jsme tam udělali parkování pro rezidenty, protože to je hlavní cesta k tomu, aby lidé neodcházeli z centra města, protože mají rodiny, mají seniory, mají děti. V případě schválení projektu musí vedení Prahy 1 ještě vyřešit problém s dopravou, která bude kvůli výstavbě garáží výrazně omezena. Naším návrhem je to, aby ta doprava nebyla zbytečně vedena horní části Malostranského náměstí, ale aby probíhala po kolejích, tak jak je to podobně ve Vodičkově ulici nebo případně v Jindřišské nebo na mnoha jiných místech. S tímto návrhem však Petr Dolínek nesouhlasí. Podle něj by došlo k výraznému zpomalení tramvajové dopravy. Myslím si, že to nesmysl. Musíme případně, že chce Praha omezit dopravu skrz Malou stranu, hledat jiné nástroje, jako třeba úprava křižovatky na Klárově nebo na Újezdu. Výsledky podrobného výzkumu, zda je možné vybudovat podzemní parkoviště pod Malostranským náměstím či nikoli, by mohly být Pražanům známy v polovině roku 2019. David Vilček, Televize Praha.